Tak celý první třetinu to nebylo takový, než jsme se do toho se dostali, ale potom od té druhé třetiny už to bylo vidět, že jsme jako hráli to, co jsme měli a každý si držel ty svoje pozice a nebylo to špatný. No přesně tak, oni moc jako nevystřelili a ty góly potom, když ta už vystřelili, tak to byl teda gól, ale oni moc nestřílejí vždycky ze začátku, až potom se rozstřílejí a není to takový pro mě dobrý, že já si na ten puk nešáhnu a nejsem jako připravený moc na to. Jo, řekli jsme si, že kvůli čemu tady jsme, že jo, ať do toho jdem naplno, že zítra nehrajeme, ať nemáme se na co šetřit, takže jsme řekli, že na to půjdeme z ostra, od začátku zase a bylo to lepší už. To je naše takový, typ naše přesilovky jako vůbec, jako já tam nejsem, ale přijde mi to jako, že máme se hroznou jako šanci 5-3, že jo, tam o dva hráče míň a jako bychom měli poroměňovat tohleto, no. Je to nám říkal trenér, že říkal, že když dáme gola, tak že prej se sesypou a měl teda jako pravdu, že jsme jim dali toho gola, už jako nevěděli, co jsme hráli, jsme je tlačili a pak jsme dali toho na 3-3 a furt jsme hráli u nich, jako bylo to dobrý. No. Dneska jsem to postal dobře a tak to k tomu patří, musí být nějaký štěstí. Jo, tak já už jsem si pak v té druhé třetině, tam jsem měl pár asi během minuty, asi 4 zákroky, tak tam jsem se jako do toho dostal už dobře, takže už jsem si byl jistý. Potom vlastně nájezdy, nevím, jestli to byla první, druhá série, ty jsi tam vlastně nějak jako zalehl ten puk, věděl jsi bezpečně, že to není gól, nebo jsi tak nějak doufal? Ne, věděl jsem, že ho tady mám, že mě to trefilo tady do hrudníku, když jsem padal na zem, protože podjela mi brusle a spadl jsem jako na břicho, ale naštěstí mi to trefilo tady do hrudníku, takže jsem věděl, že to je pode mnou. Tak určitě je to lepší, ale je to velká škoda, no. Nedali jsme gól ani z nájezdu jednoho, to je taky škoda docela, ale tak lepší bod než nic, jo. Tady máš otce, hledíš lidi faní, jak už jste spolu měli možnost komunikovat? Jen jsem za ním byl, když jsme se rozsvičil, jak jsem za ním byl a teď tady bude na mě čekat a něco, až asi řekneme.